Zdar, hello creepe, Narondro. Už šip se jdem, než jako budete psát SSA, půjdu, tak prostě půjdu solo jenom, bramoši. Takže tak. Já si to ujasníme. Na takhle jako za začátku. Možná potom deal. No. Nebo ještě budu rád, když se znacháte like, jo. Musím dát jeho like, mu možná deal, ale fakt nevím. V pátek, zítra, jak bude stream prostě zkráceně. A prostě přes 3 dny bude ten stream, tak určitě si budeš on se mnou zahrát, toho budu hrát se všema zase. Určitě budu, to určitě budu hrát se všema hoši. To je jasný. Takže tak. A nebo chcete fakt, abych už hrál dneska s váma, jo? Jakoby, až udělám dva ty challenge, jak mi to bude, tak nějak jedno. Takže tak. Ahoj, že dámku. Doufám, že zde už našla. No, paráme tilty, protože tam máme v questu, musíme tam dát 3 killy a zrovna lucky landing, tak tam mi to nepřijde nějak dobré. A zároveň musíme dát kill, nevím, tam je asi z blízkosti nějaký, ne? Jo, poslat puk 150 metrů, tak uvidíme. To pořešíme nějak. S tím pukem to mám i v celku vymyšlené. Každopádně zde budeme muset dát pár killů. Ok, musí prejkou. Dobrý. O, to je ono. To je ono, čet. Jakoby sice nám nepadaly žádné jakoby ultra dobrý věci, co se týče na fight, jo? No prostě nějaký gany nebo tak, ale tohle si mi přijde jako hodně to. O, jsme full, že? Tu jsme máme L-ka. Krása. Ještě máme na různých lokacích vzít ammo boxy, což je úplně v pohodička quest. Už je docela ty questy jsou v pohodě teďko. Napadle, o, další dáreče. Žebitečko. O, pěkně jsem. Ok, to je hodně v pohodičky. Jsi zmrt. V pohodě. Celku. Zajímavý komentář. Jinak Patriku zdravím tě na streamu. No už ty, co zde nemají like, budu rád, když ho sem dáte. Musím to moc vážit. Každopádně... Zaslyším ještě bedničku. Co se týče guns, tak... Jakoby až na ten... Už nic neříkám. Jakoby... V pohodě už, no, relativně. Všaký náboje by to chtěl do ty broky a... Už si dal, no právě, že ještě nedal, ne? Dá, furt čekám. No lidi. Někam to rift, ten pojem loot like rift, no. Skrylke kontrole.
Ty ty bo. Si zmrte s tvrdými. Ty piče. V pohodě. Musím na kule tyšet. Koby. Jakoby teď už mám dobrý loot, teďko už. Jo, v pohodě, zvonče. Ale každopádně. Jakoby. Ty gany, co máme teďko, to je hodně na kole. Tohle bychom měli. No, matro, no. Pravda, pravda. By je pěkný. Takže mu gany, ale mám matro. No. Mám pocit, že někdo tamhle na tom high groundu. Máme se na chvíli pobejt hoši v těch tiltech. Kvůli těm výkům. No nevadí. Medkit nepotřebujeme. Jak hoši budu rád, když zde zanecháte určitě like. Romana, zdraňte na streamu. Hoši budu rád, když zanecháte like. A ještě tak mi napište, jestli chcete, abych hrál s váma, nebo... abych hrál ty solíčka. Ko. Jak chcete, jako já si udělám aspoň ty dva víky. Tardive. To ptáš. O. What the? On se zabil? Teďko právě se nade mnou zabil týpek. Jo, mám rád to s váma, tak já potom hodím to. Jo, v pohodě. Jakoby je tam drop, ale nevím, jestli se mi pro něj chce chodit. Takže asi tak. A mě zajímalo, kdy se rozbil ten týpek, jestli to bylo fakt u mě někde, nebo... Kdy jsem se roz... V pohodě. Nebo... Tak co, kdy mi dáš správce? What the fuck? Nevím, kdy tě dám správce, já si příště ho nedám. Nevím. Jo, no, bys si nemyslel, že... Jo, v pohodě. Jako všichni ty, co zde nemají like, tak se můžou moc zapět ani do té giveaway, takže určitě všichni dejte like. No, já jsem to nevymyslel furt, já jsem plně líný, kam. No, jakoby... Jsem moc dobrýho nepadlo. No, ok, já to potom boostnu, možná to bude tím, že nemám mikrák takhle. Teď by to možná mohlo být i lepší. Hoši. Jakoby on v tom lootlíku snad nikdo nebyl, nebo já fakt nevím. No tak to bylo, berem normální boltku. Hlava opět víš, co? OK. Takovej útěk. WTF, já ho nevidím. Jakoby já ho slyším a nevidím. Tamhle. Jakoby bojím se no, s 25 jávkou moc zde. Pěkně no, se střelí mi letadlo. Hodně pěkně. Jo, v pohodě už. Dobrý den, máme. Ok, máme nový dance.
tendence, jakože nic moc, už je. A potom, co to, co dodělám ty challenge, tak půjdu hrát s váma teda. Každopádně. Jo, určitě, určitě nás hráme. Půjdu té hře, půjdu zčeknout. No věc, a pak se hned chcem vyhrať. No tak pokud chceš vyhrát, musíš zde mít like a odběr. Nebudu kempit. Hlavně, že jsme padali ty tilty, že který, tak, no tak jdem lucky landing. No a ty jsou dál než tilted. Jdem tilty prostě. To je všechno, co potřebuješ. No, včera Belven třeba duo, konečně. Se Žiranem. Má na streamečku. Už to vyšlo pěkně. Každopádně zase nemám gunu, ale... Týpci se zde fajtí, no. O, pěkně ty vole, jo. To je ono. Ty kokot. Ha. Ne. Ne, ono zde ne, nikam utéct. Mezi. Cítím se docela v nebezpečí. Chci jen říkat chat. Nejdu duo, už je. Půjdu z kovady, když tak. Uvidíme prostě. Uvidíme, jak to vyjde. Každopádně to letadlo vypadá, že sem letí, no. Jakoby dost nebezpečně sem ke mně. No dobrý. Zdalo to. Je zde někdo? Ne. Tady dropnul týpek. Jasný. Ty kokot. Pěkně, to jsem si o ní říkal. My tam ne... Nejdu jedna véda playgroundy, ty vole. Mě úplně jedu, že mi vyzýváš na souboj, já jdu hrát vole s lidma. Vůbec jsem to neměl ani v plánu. Takže tak, no. Že chceš jít se mnou jedna v jedna, je mi tak nějak úplně jedno, víš jak. Dár. Když tak ještě povejtím.
jsem zde čet. Čau, pozveš prostě někoho, no tak to je jasné, že pozve někoho. Ne. Kuby vony. No, já to takhle prostě zkráceně zde prostě pošlu invite. Zde pošlu jenom aj prostě, až dohrajou, tak ať přijdou, je to jedno, mezi tím půjdem teda jedno duo, no. Bída. Ten den se mi nelíbí. Play bez nadá. To je v pohodě, to zvládnu. Já mám poslat puk 150 metrů daleko, a potom mám asi jako udělat. Jakoby... tak teď už to asi neudělám. To já pošlu po ledě. Jo, pojem lutlik. Okej. Okay. Ne. Už jsem chtěl říct jako něco, ale jenomže si to uvědomil. Okay. Pěkně no, pěkně, pěkně. Jakoby hodně pěkně. Nic lepšího mi snad padnout nemohlo ani. Něco, s čím se netrefím vůbec, a... Nevím. Ty pekná, jo vidíš, jo, okej. Okay. Dostal za 30 do bílech. Nice. Seznu ty bandáže. Pěkně. Kvůli třenápkům. Jaha, ale vezmu i tuhle. S9 náboj. Celku na klid. Ok, aspoň máme furt zásobník už. Zase nejspíš po nás to bylo. A... aha. Koby, jo, tamhle. Typek na 150 se tam skáče.
Jo, aha, tak to asi nedá, už dvakrát nebude. No. Ale má se v pohodě docela. Jak už není Silvestr, tak je to v pohodě. Máma s ním šla teďko ven, takže se má ještě líp. Ale se vezmu. By nemáme furt žádnou... Oh shit. A dobrý, ale to není ještě. Ne, no skin. Koby žádná challenge tuto nebyla, seriózně. To jakoby... Ten noskin to trochu polamil. Nechci nic říkat, ale polamil to. A já jsem si nevzal ten Big Shield. Oh. Co zde ležel? Je zde furt jenom v pohodě. Má z takovou bandáže. Asi, možná. Tak asi ne. No, mám nějaké, no. Počkej, to jsou... Jakoby do čeho chceš náboje? Jakoby to jsou... Do SMGčka? Jo, ok. Ti můžu dát nějaký, ale jakoby... Mám 40, to jsem těch dal docela... Oh. Máme zónu. Co dávat Kelly v Tilted, nebo v těch těch, v... Co to jmenuje, jo, v Lucky Landing. Oh, nice. Med kit. Bacha, letadlo. Vyskočili duti. Ne, já jsem v ripu, já jsem spadnul přímo mezi ně. Spadnul mezi, přímo mezi ně. Ach jo. Tohle jsme mohli, ale jakoby... Tak co to je? Dár. Necháme to takhle, to je můj výběr. Vypa v pohodě, akorát. Už jsem dvakrát stal, že jsem si omylem naklopil na sebe, tudíž jsem měl třeba plnou hubu likvidu. Což prostě jako nechceš mít plnou hubu likvidu, protože ti to pálí jak... Počkej, jak... Jo, jeden play, dobrý. Prostě ti to pálí v hubě jak kokot, jo. Prostě nechceš. Ten okolo, nevím. A mohl bych napsat Gidanu, jestli dojde.
Hoši, jdem tiltit, potřebuji jít fakt tilty, potřebuji kille. No já taky, já potřebuji mít těle tilty. Ale když jsem hrál slova, tak jsem sem dal 3, ale to... Takže už to mám splněný, já jsem... Teď někdy. A co holka, jaká holka, jo, rostla, nevím, ale jsem jak mohl taky něco zagamesit, jakoby, ale nevím, zrovna teďka nemáme, jakoby vyhlídlou hru, jakoby, co by jsme mohli hrát, momentálně, já musím přes, no, tak to by se směl bát ještě víc, protože já nemám gunu. Já taky ne. Jo, AMK. Jsem doufal v nějakou pampu nebo něco. No, já jdu tím za tebou. I to beru. Ty vole, SMGčko. To je bída. Čekaj, wait. Pěkně, pěkný schody jsem si dal. What? Proč se mi ne... Proč mi nešlo edit? Neznal, a teďko... Mi musíte editnout. What the fuck? No jasně. Easy, ne? Či zde bedna, pojď. Tam je tu týpek a já nemám zbraň. No. On je zde trochu víc, já jsem netrefil ani jedno. Žádný odběr. Tady prostě nejdu. Jakoby. Nějaký odběr, jakoby za odběr, nebo tak, chápeš? Že kámo, jako sorry, ale... Ne. Jsme moc neposkylili. Jakoby to nemá smysl dělávat giveaway o body Patriku, když zde moje šediny. Pěkně, pěkně, týpěček záda, ká... nic. Pozdě. Já víc byl v hodně nevýhodný pozici. Jakože what? Pleasure done. O, dobrý, už jsme full, okej. Okay. Ne, kámo, furt. Jako, můžu zkusit něco vymyslet, protože mi fakt nic nenapadá. Andro, ready. Ready. Ale určitě dáme. Doufám, že už zde máš like na streamu. Já mám pocit, že jsi se mě přidal vol včera. No, že každý tam tá třeba na stream 200 lidí, chápeš? Tudíž to nemůžu si dovolit skopírovat od někoho. On rozdraní tě na streamu. Ale, Ondro, ale budu muset kýknout, protože jsi nedal ready. Půjde ten Seba s náma. Tudíž to uděláme rychle private.
No, máš to tam. Já tě invitnu. Dár. Ok, asi tež bez majku, ok. No jasno, právě. Proto já už v životě nemůžu třeba hrát CS-ko, víš jak. To bych musel úplně přestat hrát Fortnite, abych mohl hrát zase CS-ko. Prostě, chápeš. Prostě... To CS-ko to je... To už je o aimu, já ten aim nějaký z toho CSka mám, ale už prostě to není tak dobré. Nebo takhle, abych to řekl. Já třeba, kdybych nehrál CSko, tak mám KD 0,20, víš co? A můžu se jí takhle klouzat. Kdyby s CSkem má strašný aim. Ale teďko ani mi se tolik nechce už hrát to CSko. Co pak, že tak najednou. Tu počkej, to byl noskin. On mu utíká noskin. No, abych se mohl k tomu sednout, abych ho aspoň trefil. Když už jsem zde s ním fajtí. No a tamhle mi někdo proběh. Dársky pes, zraň tě na streamu, nemá je zaž... Oj, what, počkat. Co? To neukazal žádný alarm nebo tak. Jakoby já se i nedělám, já to pak zčeknu. Mi to neukazuje prostě alert, já nevím, jakoby na Twitchi mi to ukáže vždycky alert, ale prostě co se týče, já jsem dobrý no. Co se týče jakoby YouTube nebo tak, tak YouTube mi prostě neukazuje většinou. Ty, pěkně no. Bojím se týpečka. OK. Tak teď jsem asi hodně ryb. To prostě ty dualky jsou... se alert, ale nebyl u něj zvuk. Jak to, že u něj nebyl zvuk? What? Můj bože. Já hned to zčeknu. Jakoby já nevím teda seriózně. Jakoby nejhorší je tady zjišťovat... kam to přišlo, jakoby jestli to poslal SMS-ko nebo tak. Keep.
Zdravím všech na streamu. Keep get start YouTube. Ale zajímavý, že to nedává zvuk, to by mělo normálně dávat zvuk. Já koukám, no. Na rohlíky. Díky moc, až 100. Díky moc. Alexasy. Ale teďko jakoby je zajímavý, že se ukázal zvuk. Aspoň, že se ukázal ten alert. Jakoby já přesně nevím, jak se u toho jakoby repeatuje to. Ale díky moc za 25 korun. Vážím si to. No dobrá, ještě nevím, to chce. To chci právě najít nějakou special hru, jakoby nějakou dobrou hru, jakoby v mulťaku, jakoby mě seriózně. Třeba mě se nechce hrát, jakoby, ahoj, jaká soutěž, ale o 10 euro pejsivku, v Narparku. Budu rád, když hoši sem zde dáte like, musíte ho mít i na tu giveaway, i odběr. Hoši, a když to pořádně sdílíte, tak i tu gehej dáme dokonce dneska, uvidíme. Uvidíme podle toho, kolik zde bude těch lidí, no. A já ještě tady zčeknu ten SMS donate a... No a teďko by to mělo normálně dávat zvuky, víš jak. Úplně na klid, teď už by to mělo dát zvuky. Akorát... No, soutěž bude o 10, no vlastně o 11 euro pejsivku. Musíte mít odběr a like. Aby si se zapojil. Jinak 11 euro něco přes 3 kilo, no, 3 kilo asi. Tak. A... OK, Daniel, váže se tom. Jak už je díky za lajky a odběry. Pozvu někoho s kým, pardon. Jakoby jo, ale jakoby s tím s Jaroslá nemůžu hrát Fortnite, nebo jakoby tady nejde o to, že bych nemohl, ale on ho prostě nechce hrát. Jako já se mu nedivím, jako kdybych ho v životě nezačal hrát, tak bych možná byl na tom líp, jo, a hrál bych do teďka CSko. A prostě. Jakoby seriózně, on teďko ani nevychází. OK, skipe. On seriózně ani teďko nevychází nějaký dobrý hry, chápeš? Jakoby... Jakoby... Můžu dát... S Jaroslavem Forest, hoši. Můžu dát s Jaroslavem Forest. A jo? Tu survival hru zkrátce. Jakoby... Jsou to nové updaty, jo? Když by to... Ale tady jde o to hlavně, jestli on se ho bude chtít stáhnout, tudíž já mu napíšu. A... Jakoby já jsem Forest v životě nekupoval, já jsem si ho většinou krekoval. Jakoby Forest je v pohodě, jakoby co se týče kreknutí. Uši. Jakoby Forest je věc, kterou jako jsem si někdy koupil, chtěl bych koupit na verzi, protože to je prostě lepší, nemáš tím tolik sraní a nemáš hlavně. Takže tak, ale tady jde o to, že jestli ho budem chtít stavovat, to je Jaroslav, to je prostě na Jaroslav, jako já bych ho klidně dal. Pohodě, skipe. Hrame zraně na streamu. Ale skipe, mám se dobře, jinak jak se máš ty, ale... Jenž budu rád, Adam, když si zanecháš like a odběr, pokud ho zde teda už nemáš.
Kdyby byl něco potom ten Jaroslav, ten Jaroslav. Jsem potřeboval, aby mi odepsal ještě dneska, že? Jak šla škola, oh, bída. To je prostě bída, no. Kuby poslední update, který byl. Má to 22 giga, to mám hned, viď. Kuby, já ani nevím, jestli... No. Uvidíme, můžeme dát ještě tak s ním ten Forest a zkusit nějak přemluvit. Jakoby, to bude, jako si myslím, že třeba Forest Jaroslavem by mohl být hodně fany, hoši. Jakoby, určitě by to měl být fany. Jako věřím tomu dost, no. A PS Jaroslavem, jakoby, vždycky parně. Hoši, já musím jít poskalit ty, anebo musím mít Lucky Landing ještě, hoši. Tilty nebo Lucky Landing, ale už je rychle. Lucky Landing. Ok. Jdem Lucky. Oh, těch lidí? Těch lidí? Ok. Koby. Co z toho giveaway, ale furt nebyly lidi, no. Takže furt ta giveaway se vyští. Každopádně jsem zvědavej. Už je to takový to, kdo zde přežije nejdýl, nebo já fakt nevím, protože... Já to nebudu, protože prostě potkám týpka, zabije tě nosky, naštěstí ne. A hned mě dodělávaj, no, tak to je divný. Pěkně, no. Pěkně, už. Jsem si zahrál, co? Já to jdu po šéfi. No tak to jdu zčeknu. Tam někdo není. Import. A má týpek, tak to hru snímeš? Tak pojď. Já už jsem zase zapomněl, kde. Já toto musím mít tu mega. Tam mám netrafím, si dáš srandu. Tam já jsem fakt levej. To je v pohodě. Strv se. Yes. Lol. Já už nemám náboje, si dáš srandu. Může stát jenom mě. Kde je ten můj teammate? Tam kam šel zase. Já tady fojtím, ale on mě tady nechá. Já se mu nedivím. Počkej, what? Jako tady nic není. Koby čeština, no. Další souhlas. Stavat pouze pro sebe. Spustit. Takhle já se. Zdrhám. Gratuluju. Otevřím chat. Okay.
aspoň dva. Můj bože. Už musím tak čus. Dar dar. Hádame. Jak nemám holku, nemám. Potřebuji bandáže. Počkej, to nebyla otázka, ale mě tak je to v pohodě. Ke já koukně na můj YouTube skype, vole. To je nezamaskuješ. Nemám medkit. Jsem mrtvej. No, tady je celý díl, už tě nemůžu. Když se podívat nahoru. Jak se tady ty dveře, já jsem Hej, tam v tom nákladě, jak musím se být. Tam, kolik je tam? Tu už taky vidíte mě jako. No, jdem do zóny. Zalovala tomu Jaroslavy. Jo. Jmenu. Jakže FK? Ne, to s tomu střílí. A doprava. Česká, jo. Pěkně. Skar, to je prostě parafur. O! Zara dostala. Hele, kámo, ty vole, stáhneš Forest? Proč ne, vole? Proč ne? Jsou to nový updatey, vole. No jako je pravda, že jsme ji vyždímali, no. Jakoby to je fakt, no. No tak vyjme se nějakou hru, vole. No ale to jsme v prdeli, vole, mě je to jasný. Můžeme hrát Minecraft. Já fakt nevím, vole. Roblox. Já fakt nevím, vole. Ne, Roblox fakt ne, k tomu bych se nesnížil nikdy, kámo. Ale jako Minecraft je v pohodě hra, akorát komunita je v píči. Ten Roblox, ten je úplně v prdeli, ten volně hra, i volně komunita. Ale vidíš, skype. No, každopádně, jakoby, docela rypne. Jakoby my jsme v té situaci, kdy se jakoby, kdy se nevydávají hry. Ale co, zóna? No, zóna, přesně tak. No, každopádně my jsme v té situaci, kde nevychází hry. Dělej. Kdy nevychází hry prostě a... Leď. A potřeba hrát. Jakoby něco. Starší, a my jsme hráli něco starší. Goby napří. No, dělej, když jsem balonek. No, po. A ty vota já nestahnu. No, dobrý, no. 6 HP. To je jako docela fajn. To mám permu na Battlefieldu. Drž hubu, vole. Fak, že jo, tady to není. Ty jak jako, prostě máš fakt na všem bar úplně. Drž píču, nemám, vole. Jo, na všem. Hele, na Minecraftu ještě furt ne, jo, vlastně na Myplexu. To byl hned můj první bar. Drž hubu, vole. No, já zkusím něco jiného stát,
No a co máš ještě dál, jakoby ta hra? Pojďte na Rocket League, jo, je to v pohodě, ale zase to není hra, kterou budu hrát každý den, vy. Počkej, musím čeknout alert. Díky za odběr, Romane. Jenom pen, jakoby těch nejvíc zajímavější. Aha. Takže mi řekneš nikdy, kde mám permu. No. No, ale když no, Mortal Kombat se platí, a on, když by si to koupil, tak bude rok 2020. Aha, asi tak. Nebo bys ještě mohl koupit třeba Borderlands, nebo... Ne, tak to ne. To jo, nezmíním. Já nebo... Ty jsi třeba musel založit nový účet a koupit Rust? Jo, ale to jsem doteďka nepochápal, co jsem tam dostal permu. No, jsem tam prostě ležel, přijdu domů, jsi šrotovaný, ty vole, jak auto, který nabouralo. Přijdu, zapru to a ani se nebyl nasraný, protože já jsem byl tak střískaný, že mi to bylo jedno. A jakoby, na to potřebuješ víc lidí, jakoby. Nebo ne, jakoby. Don't starve. Permamen. Ty jsi permamen. don't starve. Hele, hoši, chcete don't starve? Dáme don't starve? Don't starve mám, no, to je fakt. Tam nemám permu. No. A jako, kdy pa budeš mít přibližně tak stažen? Perman. Permamenu. Píči. No takhle, říkáme to přibližnou dobu 20 minut. Okej. Okay. Nejvíce don't start, no, Patryku. Pane bože. Jsou tam, ale to bylo jako větě z knihovny, jo? Ještě jsou tam jako spousta her, které jsou free to play, jo? No jako mi je jasný, že my se nehneme nikam. Pro tebe i euro je, ty vole, plácnutí přes kapsu, vole. Ne, je to špatný. Hele, tak třeba prostě starý dobrý TF-ko, potom tam je Paladins. Ty vole. No. Jak se máš, Jaroslave? Mám se výborně. No, Patryku, slyšel jsi. Už jsi něco vymyslel. Kupé, asi ten don't starve, no, to je prostě nejvíc logický, jenomže tam chcípnem jednou, budem trigger. Nebo nějaký dětský pokr. Dětský pokr. Ty chceš se mnou hrát pokr. Ne, nechci. No. Ale ne, já tady pojíždím ty free to play hry a mě tam zrovna vyskočil nějaký dětský poker, tak jsem to jenom tak pár. Dětský poker! Takhle se to nejmenuje, ale se to tak vypadá, jo, stačí. Počkej. Už je dětský poker. Dětský pokr, ty vole, tak to je konec. No, dobře. Počkej, je tady jsou fakt špatný hry, já nevím, co se s nima stalo, ale oni nějak zmizeli prostě. No, a proč je takové zaklínačení v kooperaci, vole? Jakoby jasný, že to... Jakoby... Umřel jsi, Ondřej, umřel jsi. Nebo můžeme dát starý dobrý trolle? Trolle? Trolle. Ty kostičky. Ty pičo, tak to rovnou do Minecraft. Kámo, trof, to je ve sračkách už. No, tak ne. To je něco jako YouTube, kámo, ten se taky furt jenom topí. No to jo, ale když jsme to hráli, to bylo super. Jakoby to je, ono to je lepší, jako kdyby jsme si dali Minecraft survivalovo. A uděláme tam víc věcí než v trovu, který je teďka už tak složitý. Jakoby já bych dal vovko, jenomže prostě to vovko je jenom o tom, že plníš questy, kámo. Myslíš mi, no doufám, že
teď on jako nechce hrát Vovku, protože já jsem ho tak před 2 dny smazal, že už ho hrát nebudem. No asi nebudem, no, protože jakoby, Patrik, jo, Minecraft, že Minecraft je debilní, protože, nebo jakoby, no, to je dobrá hra, jenomže já nevím proč, ale já když trhnu myší, tak ta postavička trhne asi po 3 vteřinách díl, jo. Takže si tak. Nebo můžeme dát ještě takovou tu hledovku, to Decide. Takový to Decide, takový jo, já jsem. S tím králíkem. Jo, nebo ještě můžeme dát takovou tu, jak tam hantíš takový ty ozdobičky, nebo ty koule, vole, ne? Tak tam máš ty spely a tuto. Tak ti to 4x spadlo vždycky. Jsi ještě notebook, vole. Ty problémy. Jaroslave? Jaroslav, ty jsi nějak potichu. Davide. No! Slyšíš mě nebo ne? Jo, už jo. Ok, tak v pohodě. No, říkám, že... A hra, co jsi říkal, ne, tak... No? Nejmenuje se to náhodou Hide Shake? No, to je ono, sru. No, jasně. A nebo budem hrát Shakes and Fidget v kooperaci. To není hra, který si setneš, prostě a hraješ. No jo, kámo, to. Počkej, kámo, vy se bavíte, tak hry kolem roku. 1009, ne? No kámo, třeba Don't Starve je 2.15 nebo 2.14. Trof, hej kámo, trof je. Počkej, počkej, wait. Ale nechceš jít TS-ko spíš? No jako ani ne, já mám svůj život rád, no. No tak pojď TS-ko. No 2015 byl trof. Co já bych řekl, že 2009 třeba, víš. No prostě pojď TS-ko, kámo. Já můžu mezi tím hrát i ten Fortnite, aby to měl nějaký smysl, víš. Tak já vykryj tu růmku, bude se jmenovat 2 perničky po útoku. Sice se to bude jmenovat stejně jako vždycky. Zdravíčko, uši. Zdravíčko. Jak pase dnes máte? Cože? Jak pase dnes máte, říkám. Zahraj. Kámo, já jakoby moc nehraju hry, víš co? Proč ne? Jakoby já tady chodím a hraju jako občas s kámošem a když už hraju, tak prostě fakt málo. Mimochodem, mluvíš na TS-ku? Jakoby já hraju převážně prostě jakoby fakt dementní hry, jakoby třeba Roblox, víš, ten mám hodně rád. Hraješ Roblox? Ten hraješ Roblox? Kámo, Roblox je hodně dobrý. Tak zahrajem si? Ale kámo, když tak dílá, teď kupuju s kámošem Roblox a pak ti když tak zavolám. Tak a vy máte nějakou růmku? Jakoby budem si ji krytovat, no, ale hele, já ti potom napíšu, počkej, já si tě přidám jakoby do friendu na té S-ku a... Neboj, tak můžete mě tam pozvat do růmky, já nebudu mluvit a potom mi můžeš říct, ne? Jo, okej, tak hele jo, ta růmka se bude jmenovat fakt, určitě ji poznáš, prostě budu se jmenovat takhle a prostě heslo bude... Napiš mi to. No jasný. No tak já to jdu vykrytovat, kámo. Ty vole, Joši. Prý hráš Fortnite? Teda Roblox, cože? Pomůžu se, kámo. Přejmenuj se, dělej ty retarde. Já úplně vidím, jak se tam prostě připojil a najednou prostě, hej Davide, mluvíš na TS-ku. Jmenuji se Jenda, kámo. Jenda, oh shit, já jsem na nemají tak si Jenda. No zbiješ, kámo, já jsem volal to. Hele, dynamita, zdraň tě na streamu.
Jako nelívnul jsem to, protože jsem tady komunikoval s Jaroslavem. O tom, co dáme za nějakou hru, jakoby... na streamu. A zjistil jsem, že jsem asi nic nezjistil, jo, takže... Wow. Jo, skipet, no můžem dát, ale tak... Když jsem napsal dřív, tak tě invitnu. Jako když to stihnu, no, už to nestihnu, tak sorry. Drž hubu, Jaroslave. Jsem fakt chtěl invitnout, Jaroslave, prdele, vole. Jasný, jasný. To propití už ty. Je to jasný. No já jsem ještě na mě vyskočil, tak to je tupka tu. Koši, já jsem takový pro player. Že ať spadnu kamkoliv, tak to zajeb. Zjistil ho... Propětí se. Nemá penízky na hry, socany den. Seš tu? Jo, já hledám nějaký ty hry. Ho pohřbít, jo počkej, zjistil jsem, co jsem nezjistil. Barbecue, dip, hláška, roku, ať... To jsem neřek! to nemohl jsem říct! To nemohl jsem říct, jo, dá tě navštívit. What the f- to já jsem takový dement, lol, okay. Nevyjadřujte se, chat, nevyjadřujte se. Už je, teď vypadne pampa? Tak ne, ale nevadí. Jsem kousek dej dělat velký věc. Oh, pampa. Máme v ní 5 nábojů, tudíž na 5 kilů. Kámo. Jak hoši, zdravím všechny, aby přichází na streamu, budu rád, když se zanecháte like a odběr. Ty vole. Skip. Ty kokos. Jo, zde je týpeček. Ty kokot. To je bomber. Jakoby pojď ho, kámo. Vůbec se ho neboj. Já mu skočím na hlavu a ty mu skočíš na záda. To mám promyšlen. Kamaráde, neskoušej. Týpek, vyplej. Já skoro taky. Proč se mnou? Skipy, vole, ty jsi tak toxic, ani o tom nevíš. Bo nevím, jako. Prostě, prej, zahraješ si se mnou Fortnite a najednou Skip mu píše, proč se mnou? Dobí.
píči. Ten chat je zajímavý, no teďko. Já myslím, že si dobře. Myslím s někým, je ok. Je troll, hoši, to není možný. To my víme, skype, že jsi noob. Koukni se na mě. A pojď, zatancujem si. Pěkně. Pojď, počkej. Víš, abych... Dobrý, pokračujem. Poběž. Někdo musí svišťat. O, zde jsou minička. Ná, já ti zde hodím dvě minička. A vezmu ty tři zde. To se vyplatí. Koby zónu máme, já mám když tak rift. Už jsi něco našel? Jako trochu mě jebe, ale... že jsme projeli celý ten... To mě jsou... Já jsem ho i dohrál. Já tady prostě zajíždím do hlubokých koutů streamu a nemůžu nic najít. Bože, v hluboko koutech streamu jsou ty Steamu jsou ty nejvíc. No jasný, ale na tom vrcholku, kde jsou ty best, tak jsem už byl a všechny jsme zkusili, nebo jsou takový jakoby prostě špatný. Kdyby se ptal, co to je, tak je to moje kost. Ten zvuk. Můžeme dát ještě takový ty, takovou tu hru, kde bylo skoro 100 lidí. Ne. 20 giga jenom, abych to hrál kvůli dvoum lidem. Hele kámo, je přede mnou týpeček, docela jako, mám z ní strach, protože na mě kouká špatně a je na zemi. Jo, to seš, ne, nad náma jsou týpci ještě kámo, pojď dovnitř, pojď dovnitř. Dole, dodělej ho. Hele, já si vezmu když tak tu snipu, hele. Vem si když tak tu. Aha, počkej, tak to ne, tak to chci tu. Nad náma ještě týpeček. Jo, no skin, no skin. Oh shit! Kámo, pojď ho, pojď, prosím tě, dej ho. Za tebou je. No. What the fuck, kámo, co jsi tam dělal? Viděli jste to, co udělal, kámo? Sorry, ale tu to bylo fakt bídný, kámo, od tebe. Koby já nemůžu nic říkat, jo, jako já jsem dostal ale na jedničku, ale ty jsi tam jenom stál s tou snipou. Jakoby Rocket League, to jo, a jakoby to chce nějakou, jakoby, bych hrál nějakou příběh, nebo hovno příběhovku a prostě jakoby nějakou survival hru, chápeš? Jo. Jo, ty máš už i v toho ve Forestu kůž, vole. Aha. Budeme chytat ty rybičky v kooperaci. Tak jo. Počkej, ne, to jsem, to už jsem hrál, kámo. Určitě. Myslíš professional fishing, jo? Podle mě jo, koukni se. Ne, nikdo to z nich tady nehrál. Dobrý, ale já jsem hrál nějakou taky, vole, s nějakýma rybama a hned se to odinstaloval, mělo to 20 giga. No já vím, že ono je celkem hodně, překvapivě těch her. Ty se divím, jako, nechápu, kdyby chtěl. Jako chytat ryby, prosím mě, Miroslav by tam seděl, vole, u toho.
Jo, už je vím. Ty jsi možná hrál Fishing Planet. Tak to asi zrovna, já nevím, koukni se. To dost že... Jo, jo, já jsem Patriku. Ojšej, ty co chcou body, jak ať napíšou body. Jako jenom body, chápem se. Ale ta hra, co jsem našel já, tak to je jako profesionální. Ne, To uvidíme, jak mám jen nudný život. No jasný, ale já potřebuji něco zaživného na stream, chápeš? Ne, no. Jak jedno? A nepotřebuješ nic zaživného. Hej, víš co, what's your daddy, kámo? Můžu dát tak chvíli what's your daddy. Ježiši, a to když... ne, ale ne, protože to je zabugovaná hra. A co UFC? A teď to ne... Jak UFC? Jak UFC? Russian Fishing 4. Ne, proč to máš furt s těma rybama, vole? Jak si... Protože... To, kdybys to viděl, co všechno jsem projel. Kámo, tam prostě nejsou žádný dobrý. A jediný, co vypadá aspoň jako trošku vtipně, jsou ty... ryby. No já... UFC není box, to jo, tam máš všechno. Není nohy. Ale jakoby... Není to jakoby na Steamu, chápeš, není to prostě jakoby, to podporuje snad jenom PlayStationy. Všichni, co potá? To bylo to hlas. Nevím. Jak já můžeš myslet, jak to může jste takovouhle dardu. Proč třeba to... Ta... Subnautica, která byla free? No. Ale není prostě v multiplayeru, to mi jebe, kámo. Yes. Já tu Subnautiku ani nechápu. Ty si můžeš nějak stáhnout jako nějaký módy, přes který jako by se ti utvoří ten multiplayer, jsem koukal. Jo, a máš Subnautiku? Ty jsi si nevybral free? Jako vybral, no, ale musel bych ji znovu stáhnout, protože... Já jsem tu hru nepochápal, co? Já jsem tomu dal prostě nějaký 2 hodiny a... Pak jsem jakoby přestal, tak jsem to večer odinstaloval. No tak to uděláme někdy, jindy to uděláme třeba zítra. Aha, jo. A nedáme raft? To by mohlo být funny, ale ono už to stojí, aha. Ono už to stojí. Jakoby, ale když ono raft byl, ten raft byl free, ne, dřív? To si nemyslím, to bychom zkoušeli už. No, my jsme ho zkoušeli se Zdandu. No, ne. Jo, byl to free. Všechny hry, i to Equibattle Simulator, nebo jak se to jmenoval, taky bylo free. Jo, to mám pocit, že to bylo free, ale v tom nebyl multiplayer, ne? Byl. Jo, ale furt to tady je, kámo, normálně download. Jo. To stáhnu, vidím, když se v tom jim. Normálně, kámo, tady máš odkaz na Steam a free ty. Free verze. Má pro Windows a tak. To je fajné. Jako co by byl free. Jdu zase skočit souk na čau. Jo, čau. Teď mám taková jako důležitá věc. Fakt si myslím, že to bude záživný, jo. Jakoby jo, protože jsi tam ty a s tebou je každá hra záživná. Jo. To je fakt skvělý. Ale sorry se, ale jdu solička tečko, půjdu solička, sorry kámo, díky za hru a čau. Jsem ho nekompromisně kiknul, sorry hochu, ale já půjdu solo. Tečko potřebuji aspoň hodit ty nějaký kilky. Kilky? Kilky? Nebo pak je tam ještě The Hunter. The Hunter, co to kurva je? Tam prostě loví zvířata v lese. A to je free? Jo, je to free. No teda ta klasik verze. No a jako... Ty recenze jsou úplně záporný, jako. To vypadá dobře, nebo nevypadá? Kámo, dva palce nahoru. Kámo. No, více mi je navštěvil. Kámo! Asi tak 2 z 10 prostě, přibližně, protože jsem našel 2 palce. What the fuck? To tam tu hru, kolik to má?
Počkat, milion? 10. 10 giga! Tak to stavovat fakt nebudu, když nevím, mám dobrý recenze. Takže teďko jsem zapnul ten raz. Na špatný monitoru samozřejmě. Jo, to může být dobrý, třeba jsou to nějaký starý recenze. Jakoby, takhle. Ano, včera, okej, okay, tak ne, tak ne. To není dobré na tohle. Jakoby je free, jo, ale... Jako nemůžem hrát spolu, no. Jo, tak to je fakt skvělý. Hlavně, že je to free. No je to free, no, jakože dobrý, ne. O, vyskočil jsem včas, ne, ten timing chat. Dva je víc než jedna, vole. Rybkáre, co? Nebo můžeme zkusit takový to starý GTAčko, jak mi dřív říkal ty, takový to APB. No jenom, že to APB mi v životě nešlo, kámo. V životě mi to nešlo. To je tak zabugovaná hra, že jen, já jsem tu zkoušel na jakýchkoliv kompu a prostě vždycky to dopadlo úplně na piču. Okej, okay, tak ty ne, kámo. Dostal za 20. Tak dobře, ty si můžeš oblíknout za králíčko a pak dostat ty vole dělo. V svým životě nemůžu hráčet, vole. Já si nebudu za králíčka, vole, co pasem, vole. Tady to už za, to už jako z trochu zavání pornografii, jako nechci nic říkat. Ty vole, takový kempr! Je to tady jako, ale projíždím jako jedno po jednom. A prostě... Jedno po jednom? Neříká se jedno ale po druhém. Ty jsi taky řekl svoje, jo? Tak to zase si ne... Nějaký řeči. Já fakt... Skate... Nic dobrýho za sobě dostal. A to jsou zase PlayStation, ne? Skate 3, jo? Jo, já jsem myslel, že to je i na PCčku. To říkám. Jako jasně, že nejdeš nějakou skate horu. Jenomže to je za 3,29. Musíte brát, že tady hrajou s týpkem, který když už si koupí hru, ale... tak to musel být svátek nějaký. Já si klidně koupím jako nějakou hru, jo, ale musím vědět, že za to stojí jako taky. No ona stojí peníze většinou, víš, ta hra, Jaroslave. Potom taky mluvím, že prostě jako musí ta hra být prostě dobrá. Jo. Tím problém nemá. Oh shit, ty vole, tak tohle je bída. Ten Steam, ten... Darwin projekt to ani neexistuje už snad. Jo, existuje. No, tak to nikdo stejně nehrá. Hraje. Hej, kámo. Tam přidali i nový věci. Ale kámo, víš co, by mě zajímalo. What the fuck, kámo, já jsem našel samostatnou hru. Co vypadá... Ale jak samostatnou, to mě nezajímá, to absolutně nezmiňuj. Ne, ne, ne. Když jsem řekl samostatnou, ti hned vysvětlím. Vypadá to jako CS-ko v Robloxu. Ne, se, podle mě jsme našli. Jako úplná kopie CS-ka, okrát prostě v Roblox stylu. Ne, to ne, to ne, prostě to ne, radši. To už jako je hodně špatný. Jakoby... Víš, co je největší pojeb, že ty i když si chceš prostě zahrát ten non-starf, tak ty tu hru, my spolu tu hru v životě nemůžeme dohrát. Už jenom kvůli tomu, že prostě ať si pikneš jakoukoliv postavu, tak ty potom nakonec skončíš tak, že furt budeš mít problém se sanitou. A nebudu. Já jsem vždycky v pohodě. Já mám málo sanity. No tak, hele, jako ty free hry, ty... Vlastně všechny hry jsem projel, ale nic moc, no. Já zkusím ještě jako teda najít, jestli se nenajde jako něco, jako v té knihovně, jestli jako se nenajde něco, aspoň na zkoušku, jestli to vůbec na cenu, ne.
Ale je tu ten Evil Stage 2? No dobrý, to jako by jsem nechce z toho dvakrát, protože mi, že to dnes dlouho bavit nebude. Ok. Pak jsme měli nějaký problémy s Payday 2, ne? Že jsme se nemohli nějak připojit nebo tak něco. Ale to jsem měl starý komp. A Payday 2 je defend hra. Dost. Jakoby kolik to má, můžem to zkusit. Ty čo? To prdele. Co? 7. Jo, to dneska nedáme, no. No dneska ne, no. Dneska fakt ne. Já nevím, jestli na to bude, budu mít vůbec místo. Tak. Můj bože. To jenom. Já už mám stažený Don't Starve. Já to ty zastahoval, tak to je pěkný. Já jsem ho nastav. Jo, to je jedno, to máš během chvilky prostě. Už mám stavat Don't Starve, jo? Tak ty jsi s ním jako přišel jako, že jo, to můžeme dát, to je dobrý. No je to dobrý, no. Jako ne, se to zrovna dvakrát fany, ale krytovat servery budu já, protože i se streamem mám prostě lepší ping. Jo to. Oni upgradeovali stream, jo, lol. Steam, tu piči. Stream. Jo, no, ten mohli taky, no. Jebo, jakým upgradeu to mluvíš, já tady jako nic nemám. Jakoby... No, jakoby nikdy jsem tam třeba neviděl ty obrázky u těch her, jakoby... V knihovně, nikdy. Nikdy jsem to prostě neměl. Aha. By mě se to bude stát 32 minut, no. Mi to, no mi to ukazovalo, ale jasně, že se to 20... Já už to mám, já už jsem ve čtvrtce, počkej. No, tak to je jasný, jo. Myslím si, že vyměnil s týpečkem pozici. Oba jsme křiví, ty vole. A když už ho trefím pampou, tak mám za 28. Stinska mi ten Fortnite jakože nejde, hochu. Ne, s tím skipem, já jsem zapomněl, kurva. Drž hubu. On je offline, vole, ne. Ne, je tu. No. Ani bych se nedělal. Yes. Jestli Gino za skipem, ty vole, jo. No, kdy ne Gino, no. Prej. Nejde mi ten Fortnite už hoši, jakože. Já mám hlad. Tam by někdy šel. No, šel mi. For Honor můžeme dát, ne, nemůžeme, protože je Ubisoft. To je jasný. Ne, ale tu to je fakt stupidita, vole. U tu Ubisoftu. Koby... Nevím, no. Jako já to zkusím stáhnout. Bylo by to skvělý, no. Určitě. Ale pak je tu Ubisoft, který ne. Který prostě nemůže udělat stabilní multiplayer. Nebo jakoby, takhle, on má normálně stabilní multiplayer. Ale on ho má stabilní jenom pro nějaký země, víš? A nebo prostě musí si pohrát s tím, jakoby s tím internetem, nebo jak to tam, prostě jak jsem ti... Jsem na to koukal na ty videa a myslím, prostě jsem si řekl jako, že
On se rovnou může jít zakopat, víš jak. No, to nemá jakoby absolutně žádný smysl. To je prostě úplně... Shit. Jakoby zde nejsou jakoby nějak... Jo, teď jsem dostal hroznou chuť na ten Fallen Order, tyjo. Možná zahraju znovu kampaň. No jo, zkusím stáhnout to, uvidím. Dneska ho dám přesně stahovat, zítra až přijdu. Tak si s tím zkusím pohrát. Stejně se nikam nehnu, tak čakrát byl nasranej, vole. No, že to je fakt stupy. Já právě, že když jsem jakoby hrál ten Fallen Order, tak já jsem právě, že během kouky hrál prostě kampaň. A celkem mě to jakoby ta hra bavila, tak jsem prostě dával nějaký prostě battle v multiplayer, kámo, a prostě to byla brutální sen. Dár. Já jsem u toho prostě byl každý den, celý den prostě třeba 2 týdny, ale potom, jelikož jsem tam byl celý den, každý den 2 týdny, tak jako... Mě to jako potom celkem omrzelo, takže jsem si potom dal takovou pouzičku, no. No, mám o 3 týdny. A ještě k tomu moc jako nepomohlo to, že vlastně jsme si nemohli pak připojit. Já jsem teď hrál s tím Slovákem a my jsme byli druhý přibony pleb. Já jsem tam jednoho noklu, já jsem noklu... Nevím, jak se teď jmenuje, prostě skin z 3. sezóny, mě nedá brady, okay. Hoď tam playgroundy a pak jdi znova squady, víš. Jo. A on nedal PlayStation hráče. Jo. No jo, zdar Honco, hele, takhle, jako určitě budu streamovat kolem 7, ale už nebude Fortnite, no. Jako z toho Don't Starve. Ale jako kámo, nebudem si tam dávat žádný modovaný postoj, chápeš? Jo. Normálně klasicky, co tam budu. Je to víc hard. Hlavně, že já jsem to hlavně říkal minule, když jsme naposled hrali Don't Starve, že prostě... Jo, neskusíme jako ten originál, jakože prostě bez modu normální a vy prostě se spendou prostě. Ne, kámo, je tam mody, to bude sranda. No jasný, jako dám... Jste tam běhali s Deadpoolem, Spidermanem a já jsem tam si piknul Ingeniera Sérčka. Který byl jako... Jak bude rád, když se sem hodíte like už, jo, na stream. No a já Roslav, tak drž chvíli hubu, jdu hrát ty squady. Potom s tebou tam... Tak wait, se tě mutnu na chvíli, neber to okay, osobně. Ne, v pohodě, já jsem mutnu, nemusíš si mutnovat. Ne, v pohodě, já tady mám kamoša na TS-ku. Počkej, Joši, kam padám, já jsem mu vyskočil. Já nevím. Počkej, jdu na tak jo. Jak se jmenuješ na YouTube, mě se to nějak vymazalo? Barbecue dip. Je možné, že tam nebudeš mít už odběr, protože prostě YouTube. Doufám, že zde už máš aspoň like. Jo, dám, ale... What the fuck? To nevypadá, vole. No právě. Já to nemůžu najít, vole. Musíš. What the fuck? Mápiš barb... Ne, já se spadl na... Ne, dobrý, v pohodě, tady mi to nenafol, nemíš dobrý. Já se spadl na dobrý. Jo, aha, vy jste šli dlouho, tak já jdu za váma. Aha. Dodělává. OK, pěkně, no, nám je skočil John Wick, tyjo, jak Batman. Pěkná ráno. No, sorry, já myslím, že jdem nahoru. No, nevadí. Prostě, já mu dám 85 a teď byla to. Já
ještě jednou mi to nadejte, please. Barbecue, dip. No to už jsem tam hýkal. No velký tam B a velký D. Jo, aha. A můj aim. Ty máš tam odběr, vole. Vidím, jak tady spektítíš tohoto, Max. Čo? Tak jasne. To já si dojdu pro Mm. Ok, aspoň mám quest. Ok, tak nic, no. Jsem zde. Jaha, oni jsou tuhý oba dva. Číslo 49, ok. Já tady vidím jenom 10 odběrat, no. No a hlavně teďku já půjdu hrát za chvíli úplně jinou hru, víš co? Třeba, to pak musím přenat. Takže co? Mm-mm. Hele, já nedávám moda jen tak, no. Já budu rád, když se zanecháš like a odběr. My se zapojíš do giveaway, už. Mě o to giveaway nejde, mě nebo to střímá, takže jde o to, že střímáš dva. Hmm. Jak dlouho třeba to, jak dlouho třeba stříháš videa, nebo jenom vystříháš živě? Jakoby... Já mám i highlighty a to mi trvá chvilku. Jo. Mám za 10 minut. Nevím, je to jedno, hoši. Tak Tohle tady slyším rád. Bolčka, pěkně.
pěkně, pěkně. Dobrý den, já mám asi to jej. Já nemám to, já nemám žádný AR. Mám zde pro někoho pumpu a M-ku. Mě by se hodila pumpa. Mě by se hodila M-ku. No, já jsem to sem k tomu stromu. Ok, pumpa. Stále nová chvíli. Máš nabar do AR-ka? Mám málo, mám 66. Já mám 36. Dara, dáme na trenutě na streamu. Jsi tady někdo z Kara? Já. No, tak ho máte tady u mě. Zlatý heavy arko. No nevím, no můj aim s tím heavy arkem. Hej, jsem lucky, nešaj na to. Ne, nebudeš mu brát to heavy arko. Aby já jsem si se drží. Jak to řekl druhý chvál. Já ho dám to na nové slovy. Vyparbe, nebo nevím jak to mám přečíst, chceš z Kara? Klidně. Ok. Jdi mi to z Kara, já to dám tomu. Proč? Takže já to jdu tu prvou a ona tady hlavní, počkej, kde je. Tady hlavní. To mě bys z Kara nedal, že jo? Asi tak. No, ale tak jít. Vždycky kdyby přišel youtuber, ne, měl by jeden odběratel. Jo, dám to. Ale kdyby přišel youtuber, který má jeden odběratel a byl by zábavný, tak mu to skoro klidně dám. Kdyby přišel youtuber, který má 10 youtuberů, je to úplně dement, tak mu nedám ani hodně. To je modrá pumpa u mě, kdyby někdo chtěl. O, tak to dávaj. To dávaj na hrad. Jsi nahoře. Já jsem zapomněl, že tam tě můžu stavět. Máš náboj do pumpy, Max. To není pumpy. Máš náboj do té pumpy, nebo jak to máš? Já mám tady leží. No ještě za chvíli jede za ona. Jo, tak já tě mám. Tady je letadlo, čo? Kde je ta modrá pumpa? Sandlaky. Ježišmarja, to si nepovedal. Mně by se hodila modrá pumpa, tam by mě jich modrou pumpu za modrý SMGčko. Ne. Tady je. Dívo. Já nehrám na sobou. Tam půjdu. Já mám jenom 3 zbraně, ale kde je to letadlo? Tady. Tady. No tak letíme, dělejte. Já nepotřebuji umřít na stom, jako před pár hrama se mi to povedlo. Dej mi to, já budu rolovat, dej mi to. To by se nestalo, kdyby jsem tam byl já. Pěkně, hoši, pěkně. Letci, ty jo. Můžeš tam pustit mě? Hodně dobrý, hoši, to jsme odlítli teda, jako, nechci nic říkat, ale docela daleko, no. Koby... No, jako bych už asi použil ten launchpad, no. Koby... Já nevím. To no jako myslím, že kdyby jsi byl pilotem, takže tu školu uděláš. No, před náma letadlo. Že ty děláš, že ty děláš mě daleko. To je bedno, okej. Okay. Mám rave do hoši. Tak mě taky, já ležím, teda náletím. Mám to, okej. Okay. 50 nábojů. Mně se to bubne a já spadnu na době. Máte náboj do stepy? Dělej, zóna. Máte náboj do stepy, dali byste mi pak zóně?
Okay. Já jsem si myslel, že naštval, že jsi nebyl dobrý řidič. Proč jsem dal tela zkusit? Jako kdyby jsi... No sám tady, to není lootla. Ne, já jsem už z toho letadla vyskočil. Seš to ne. Halo? To je pěkný, no, že vytávají do bezemě, já o tom ani nevím. Zdravím. Zabil zdroniče na streamu. Jak se to s matrem? Nok? Pěkně. Co dělám? Come here. A ten... Já vidím bacha letadlo, tam letí. Tam no, zatím má, no, reftnul to. Ale landí to někam. Kde? Jo, tady, a na NEčku. NEčko 3, 2. Ope. Jo, tamhle. Jo, pěkně. A já jdu sem lutnul ten barák ještě. Tak pojď do broky, já nemám žádný broky na pojď broky, já jsem žádný většina. Jo, tak to mě budeš muset dohnout. Dělej ty debilku. Tak pojď za mnou. Dělej ty vlo... Tak pojď za mnou. Ty počkej, vole, já tě potom narvaj. Kde ty, kde by to říkal, to jsem děda, tak počkej. Pěkný. No asi ano, už běžím. Máte náboj do snipy? Mám nějaký. Zde máš náboje. Jsi až fardel, jenom 114. Já mám 2 kily. Má se na mě byl ve fightu, takže nic jako. Ale mám to jenom díky tobě, ba. Jak ti mám říkat? Dipe. Dipe, dipe, dipe. Pěkně. Já bych vytvořil stránku, která by se jmenovala to. No jsou čtyřkolky, ne? Solty. Jo, oh, šetýpek. Pěkně, no. No okej, okay, nám je skočili dva. Je u mě. Já mi skočil dva. No, ještě svištím. Tak díky za real dár. Čau, čau. No ale ty brambora seš tu. Jaroslava.
Hej kámo, what the f? On se úplně full mutnul. Ho je pouknu. Dárek, jo. Okay, nic special. Options. No, jsem ready. Dávám full screen už. Jsem ready, dávám full screen. Jo. Ok. Ještě stáhnu mody. Jakoby, ne na postavě, ale jakoby ty, co ukazují healy a tak. No. A check language pack, tam nejátrče nebudu. Jako já nevím, který funguje, který už nevíš, co. Weapons. To ti u toho mělo přát, ne? Jestli to jako je stará verze modu, nebo... To je úplně jedno, ale. To není, protože podle toho to bude fungovat. I understand. Už to zapínám. Já jsem dostal dáreček. Já taky, já jsem dostal úplně hovno. Host game. Jo, Lucerna. No jasně, a tohle jsou přesně takový ty chvíle, kdy prostě si nepamatuju zde ty módy. Large chest. Hell info. A tuto ne, jestli funguje. Tuto by mělo fungovat. Picky picky. Dota. Ano, to asi ne. Kočkej, caves. Other the caves. To nevím, jako to tady nějak nazdal nebudu. Cave plus, dáme tam cave plus a... Hele, jsme noobáci nebo pro playeři v Don't Starve? Máme takový ty střední. Dobře, takže chceme, aby... Start season... Winter, no to určitě. Ty jsi takový ten dobrý, já jsem takový ten špatný, ale dohromady jsme takový střet, jo. Hele, v první řadě si rozvrhneme role, kamaráde. Já budu uklízečka. A jak tě mám tam najít? No počkej, vejte, musíš to čekat. Jasný, ale jako, abysme jako nějak věděli, ne? No já pojmenu ten server, že jo. Jo, okej. Trees on mech, a... Settings... Together... Cooperative. Public, friends only. Dementi, tak. Players, max 3, survival, PvP off.
A password bude klasicky. Jo. Počkej, dobože. No, jo, klasika, dobrý. Teďko doufám, že se to nageneruje. Protože já už nevím. Ono třeba i ty caveny to občas crashujou, víš jak. Standově to dělal, že mu crashovali cavinky. A ne, to... To mu crashuje všechno. Jdu za mamkou, jestli mi udělá papání. Píče, doufám, že to bylo. Počkej, co? Můj jsou zde nové postavy. Musím to zdát. Nějak, kde jsme na server? No počkej, wait what? Jde? No, jsem zde. Jak se to jmenuje? Dementi, ale ono se by se ti to možná... Nevím. Mě to dementi. Zabij jako zdravím tě na streamu, budu rád, když zanecháš like a odběr. Každopádně kam já vůbec... Hele, každý budeme mít jinou postavu. Ok. Beru si Velzna. Ne. Protože jakoby... Jakoby seriózně, ono tam není asi nic moc jakoby... lepšího, nebo... No, jasně, a proto mě to nenechám. No jasný, hlavně si ber prosím tě něco, co má velkou tu. Ho, nekecím, to jede. Říkám, že si mám vzít bobra, jo? Nebo, ne. Ne, fakt si já něco s... No. Prostě, ne, už to se přichází. Jakoby, seriózně, my budeme muset se hodně rychle připravit na zimu. To jsem ještě prodloužil. Ten. Zimu. Na zimu jsem právě zkrátil, ty. Kotutku. Že jako Bůh? Že si tohle něco můžeš dovolit? No. Tak, já už jsem tu. To něco. To není tak perštěný. Každopádně, jakoby, nezapomeň, že šestý den chodí houndi. Jasný. No, mýval. Hej, tady není piky, a to se... Oh, nice, kámo. Ty vole, už zapomněl z čeho... Jo, už vím vlastně... Takhle se dělá toast, jo, pohoda. Naše priorita... je si udělat ten hrnec. Mám být to bot? Ten je govnu. No vlastně, ale aspoň nemá jako takový ty... Nemá city, no, hlavně. Už mám zlato. Kamo, tahle ta postava má třeba nevýhodu v tom, že má problémy zůstat naživu, ty vole. To je něco... To si vezmu. To je dobrá postava. Tak počkej. Mám být pavouk? Ne, pavouk ten trpí na tu tunu, ne.
Bude na sebe. Vem si toho robota, víš co? Jo. Já vem ho. Jako ono tam nic pro tebe lepšího snad ani není. No. Dík. Promiň. Jo, já budu rebootek. Mně krešla hra. Super. Když si vybavu Ale to je v pohodě, jako by mě to krešlo kvůli tomu, že já jsem čurák. Jo, to je v pohodě, Davide. Pro tebe jo. Ano, pro mě jo. Jakoby na Don't Starve zde moc, jo, ještě jsem tam nenapsal tebe, ty vole, ty bejtíš ty lidi. Musím tam dát v Jaroslav. Já jsem to tvoje nám nedal, jo. Jako, to by většinou chat chce, protože jsi úplně retard, víš. Proto ti chat má rád. Ty seš něco jako Radovan, chápeš? To já slyším. To je stejný typ. Nemáš zač. No a to zasunula zapínám, když se koukám, tak jsou na tom. A nebo si ještě můžu vzít takovou tu s tím ohníškem. Ale teďko nevím jako úplně přesně, co ona dělá. Mám pocit, že ono je nějak imunní vůči ohni a ještě něco, ale to už tak nevím. Jaroslave? No. Ty krešlo hra znova. Jak je tohle možné? Prozradíš mi to? Tak počkej, what? Jakoby, jakože what? Jakože what? Tohle nevím, že krešilo. A prej krešuje. Ale nevím proč, to je normálně. Kdyby to květa s tím zapalovačem, to vypadá dobře. Taková ta vlastnou segra, že jo? Jo. Ta trpí nejvíc na sanitu. Ale ne. Jo. Na kvůli tobě stane dělat nebudu, vole. Jo, nechci si z toho udělat video. Tam proč? Už říkáš, že si z toho nechci udělat video, furt ze všech věcí. Protože ta hra, kterou můžeš s ním udělat video. Ale asi ho nedáš se mnou, protože ta hra mi prostě furt crashuje. Proč mi tohle děláš?
Pak zjistím, že to je OBSkem, ne? Přes co ty natáčíš? Přes to, co jsem posílal přes ne? Showplay? Nebo přes OBSko? Okay. Já teďka nevím, počkej, já tady se koukám na ty postavy. Já věřu integritu. Tak koukám, tak je celkem v pohodě Maxwell. Ho si rád taky. Ale nemám moc jako HP, no. Má kolik, 100? 75. No dokonce, no tak to není nic pro tebe. No ale jako se sanituje úplně v pohodě zase. Takže buď budu mít HP, nebo sanitu, vyber si prostě. A nemusím si vybírat nic. Víš proč? No já vím, no, já to vím. Protože mi to crashuje, bo. A furt nevím, čím to je. Já ani nevím, jak si to mám dát do okna, ne, teďko. Čus, ninja nube. Zdravím tě na streamu, budu rád, když necháš like a odběr. Jakoby... takhle. Ono je problém tady zde v tom, že... já si to můžu hledat kdekoliv a... no, můžu to udělat jen přes ten driver NVIDIA. Vyhledej hry. No to mi vyhledej. 9 her nenalezeno. Nalezeno, jo. YouTube jsou ty sami, co jsem tam měl, ty vole. Dík, NVIDIA. Gratuluju. Jakoby... já jsem teďko jako docela... v close situaci. A nevím, proč to nefunguje, když to normálně šlo. Zkusím restartovat kom, to je jediný věc, co mi napadá. Už zatím dá roši.